Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. Tak, no a pojďme tady na ten náš díl o těch nejzajímavějších zápasech. No, je to samozřejmě otázka, jako co je nejzajímavější zápas, každý to možná vidí trošku jinak. Taky strašně záleželo na té době. Ale je to pohled tady v této dnešní době je to můj pohled. No a poslední hráč, který nám tady zbývá, je Capablanca. Jose Raul Capablanca. Pro mě osobně z těch čtyř hráčů, které jsme tady probírali, Karpov, Kasparov, Aljechin, Capablanca, tak mi ten Capablanca je nejbližší a z těch čtyř hráčů mě tak jakoby nejvíce ohromuje. Já vám to hned řeknu proč. Samozřejmě je to dané taky hodně tím, jak já vnímám šachy, jaké partie se mi líbí a tak dále, ale je to strašně tím, že ten Capablanca, považte, je tam hodně moc takových zajímavých až mysteriózních věcí kolem toho Capablanky. Samozřejmě zajímavá věc je ta, že se prý naučil hrát šachy, takže se díval, jak hraje otec a pak ho hned porážil a ještě mu řekl, že mu hrát někde lépe, což teda jako zní neuvěřitelně, já tomu teda nevěřím, nebo se mi tomu nechce věřit, ale Capablanca byl genius. To byl mimořádný šachový genius, jenom si vemte, že on potom, jak šel nahoru šachově, on potom nechal šachu, pak zase začal hrát šachy. Mimochodem, ty šachy mu dělali špatně na nervy, jo, zajímavá věc. Mimochodem, právě nervová soustava dostává nejvíce zabrat v šachu, to znamená, pokud děláte šachy a děláte hodně a chcete být lepší, tak hodně dbejte o své nervy. Hodně, hodně, opravdu, protože ty dostávají nejvíce zabrat v šachu. Na zajímavá věc je, že potom viděl simultánku naslepo Pillsburyho a zase se vrátil k šachu. No a byl to prostě genius, protože já ani nevím, jestli měl Capablanca nějakého trenéra, nedočetl jsem se, ale myslím si, že ani moc ne, on byl prostě, to byl praktik, to byl prostě genius. Mimochodem, on nikdy moc nestudoval zahájení, tvrdil po zápase v roce 1909, mimochodem, na co se trošku zaměříme víc, s Frankem Marshallem, kterého porazil 8-1 při 14 nemízách, tak tvrdil po tom zápase, že nikdy neotevřel knížku o zahájení. Ale může být, jo, jako tady bych mu i věřil. Ono to zní až neuvěřitelně. Zase ta doba 1909, tak samozřejmě to zahájení nebylo na daleka takové úrovni, jak teďka to se nedá porovnávat, ale už bylo na nějaké úrovni, to je pravda. Ale ten Capablanca byl prostě, to byl ryzí šachový genius, to byl praktik, to byl prostě někdo, kdo ty šachy prostě cítil, jo. Možná znáte z nějakých jiných oborů, hudby, vědy, matematiky, fyziky, prostě někoho, kdo prostě mu to šlo neuvěřitelně lehko, snadno, prostě kdo byl bohem nadaný. Já třeba vím, že byl takový nějaký matematik z Indie, samozřejmě to jméno si vůbec nepamatuju, ale viděl jsem o něm filmy, jsem o něm četl a tak dále, mi to strašně zajímají tyto věci. A ten taky prostě byl prostě genius, prostě to bylo neuvěřitelné, že na to, jaké měl věci, z čeho se vlastně učil, tak to bylo neuvěřitelné. Něco podobného byl ten Capablanca, jenom si považte, že on ještě jak byl už dost mladý, já nevím, kolik měl 16-17 roků, tak hrál zápas s Laskerem v bleskovkách a úplně ho rozsekal, prostě neměl šanci, Lasker byl mistr světa v té době, prostě strašně rychle všechno viděl, byl neuvěřitelně rychlý, to se málo ví, ale i ty jeho vzorové partie, hlavně z těch mladých let, tak on to hrál strašně rychle všechno, byl neuvěřitelně rychlý, prostě byl to takový samopal, takový kalašnikov prostě jel. No a ten zápas v roce 1909, když hrál s Marshallem, když mu bylo 20 let, tak on ho rozsekal, pozor toho Marshalla, 8-1, on 8 partií vyhrál, jednu prohrál, 14 partií remizoval a ten Marshall, on určitě byl velmistr světové desítky, já jsem se dočetl, že údajně v té době byl top 3, ale to samozřejmě těžko říct, jo, tam hrál výborně i Taraš hrál, když ten byl starší, ale Rubinstein, že jo, a tak dále, ale rozhodně to byl top 10, byl 100%. On předtím, však pár let předtím hrál o mistra světa zápas s Laskerem, samozřejmě Lasker ho porazil a docela výrazně, nějak podobně jako Capablanca, akorát, že neprohrál jedinou partii, Capablanca jednu, ale byl to prostě top hráč. No a teď si vemte, že 20letý Capablanca, který byl jakoby, takhle, on nebyl úplně neznámý, samozřejmě už věděli, ale málo, nebyla ta doba vůbec jak teďka, že by byl telefon, televize, internet a tak dále. No a ten Marshall si s ním věřil, ale zajímavá věc, že ten Lasker, mistr světa, předpověděl, že vyhraje Capablanca, že s ním dřív či později bude hrát zápas o mistra světa. No Capablanca ho strašně rozbil. A jenom si vemte, že on teda ve 20 letech porazil hráče top 10,
takovým drtivým způsobem. Zkuste si představit, že by teďka někdo ve 20 letech, víte, když já přemýšlím o talentech a o tom, jak teďka samozřejmě jich roste strašně moc a tak dále, jo. Z Indie, z Číny hlavně a tak dále, tak si člověk řekne, jako to je masakr, to tady nikdy nebylo a tak dále, no bylo. Já jsem hodně zvědavý, jestli někdo z těch teďka těch super talentů, ať už z Číny nebo z Indie, bude ve 20 letech hrát tak dobře šachy, jak ten Capablanca, to znamená porazí tak drtivě pro tě hráče první desítky. Ale jenom, že ono tak drtivě porazil, ale on byl jak stín, on byl jak muž z jiné planety, on ho prostě toho maršála úplně, jak bych to řekl, protože ten maršál byl v šoku, protože ten styl, jakým hrál Capablanca, byl úplně jinačí. Bylo to prostě něco neuvěřitelného. Tak trochu to připomíná i mladého Karlsena, když šel nahoru a potom všechny porážel. A taky to nebylo jednoduché, víte sami, ten turnaj kandidátů, jak hrál, tak to bylo takové o hubu. A pak i ten zápas s Anandem, ten první zápas v roce 2013, taky nebyl jednoduchý. Ty první tři partie tam Magnus protrpěl, ale pak se konečně rozehrál po dnu volna a nastartoval motory. Takže jenom takhle řeknu, samozřejmě teďka na to má hodně našlápnuto ten Firuja, ten je opravdu mimořádný, ale chci jenom říct, že ten Capablanca byl opravdu neuvěřitelný. Já tady teďka nechci dlouho hovořit, jo, můžeme samozřejmě někdy jindy, však jsem už o něm lecos napsal a řekl a určitě ještě budu, protože Capablanca mě hodně fascinuje. Řekl bych, že asi hráč číslo dva po Fischerovi. V každém případě on měl trošku smůlu po tom, že ta doba byla taková, jaká byla, že se dostal až k zápasu mistra světa v roce 1921. Jenom si vemte, že v roce 1909 už to bylo takové monstrum, v roce 1911 pak vyhrává super turnaj v San Sebastianu, kde hrála úplná špička, úplná světová špička, kromě mistra světa, tam to prostě vyhráli, když jako těsně mám dojem, a teďka to nevím, jo, můžete se podívat, to mám před sebou, mám dojem před Rubinsteinem o půl bodu, který ho porazil ze vzájemné partii, ale zase nádherná partie, de Capablanca vůbec neumí zahájení, stojí špatně a ještě tak potom šedí, ještě tak potom hraje, že ten Rubinstein je rád nakonec, že vyhrál, jakože, no, můžete se na tu partii podívat, to je prostě, jenom chci říct, že ten Capablanca byl genius. Víte, já jsem někde četl, myslím, že to napsal Kasparov, na to nemyslel vážně, že Capablanca moc jakoby nepřinesl šachu, hlavně on to myslel z hlediska teorie, jo, že třeba když se vezmete Rubinstein, ten z hlediska teorie toho našel strašně moc, Capablanca v podstatě nic, já ani neznám nějakou Capablancovou variantu nebo něco na ten způsob, jenomže když se podíváte na jeho partie, tak on přinesl ne nějaké systémy, on přinesl celé nové myšlenky, celé nové obzory, ten Capablanca. To, co partie, to prostě je něco úplně nového, neuvěřitelného, plány a takové věci. Kolik známe různých kapablankových pravidel, ať už dáma, kůň, věža, střelec, nebo stavět jezdce z věží, když máte jezdec věže nebo jezdec proti věž střelec, tak stavíte pěšce na barvě soupeřova střelce, abyste ho omezili. Zase, když máte stejnobarevné střelce, tak je to zase naopak a bla, bla. Je to strašně moc, co on zavedl. A všechno to funguje úplně krásně. I ty myšlenky strašně moc. A nejenom jako ryze nějaké pěkné poziční, ale i dynamické. Třeba když s Němcovičem obětoval toho pěšce na tom dánském křídle a krásně ho porazil, a ten ani nevěděl, proč prohrál tu partii a tak dále. Prostě v tomto ten Capablanca byl prostě neuvěřitelný. V každém případě to měl trochu smůlu, protože on měl hrát s tím Laskerem daleko dřív. Jo, já si myslím, že kdyby ten zápas hráli prostě před první světovou válkou, tak by to byl prostě obrovský urputný zápas. Možná by to byl jeden z nejkvalitnějších zápasů vůbec, který by se hrál, jo? Protože je pravda, že v tom roce 1921 Lasker byl stínem, jo? Jako v úvozovkách, samozřejmě furt to bylo monstrum, ale jednak ten Capablanca byl na vrcholu v tom roce 1921, nebo tak kolem vrcholu, ale Lasker ten měl velkou finanční krizi a tak dále, on prostě byl donucen hrát, jo? On ani nechtěl hrát, ale musel, protože měl obrovské finanční problémy. Na ten zápas celkem suverénně prohrál, jasně, ale to vůbec neukazuje tu tehdejší sílu těch hráčů, protože Lasker nebyl nějak slabší než Capablanca, nebo jako o moc slabší. Vůbec ten však se to pak ukázalo v těch dalších turnajích, ale tam šlo spíše o to, že, jak jsme si říkali, prostě on hrát musel. A ještě samozřejmě se to hrálo někde na Havaně, nebo kde to bylo prostě a tak dále, jako mu to absolutně nesedělo. V každém případě, kdyby hráli ten zápas někdy plátno v roce 1900, já vím, to je 1913, 14, tak Bůh ví, jak by to dopadlo. Samozřejmě známý je ten turnaj v Sankt Peterburku 1914,
14, kde teda nakonec to vyhrál ten Lasker, jo. Ale to všechno bylo taková, když se podíváte na ty partie, na všechno. Tam byl Capablanca ještě hodně mladý a třeba jak prohrál tu známou partii právě s tím Laskerem, těma černýma, tak to pěkně ukazuje, že ten Capablanca byl prostě naprosto fenomenální hráč, ale byly tam ještě prostě nějaké určité ale, které právě v tom roce 1921 už prostě nebyly. Myslím si, že sám Capablanca říkal, že na vrcholu byl někdy v roku 1919 zhruba, tak nějak. Tak, no a teďka my se pojďme podívat, taková jenom malý úvod, už zase se dívám 10 minut pryč, na partii Capablanca Marshall. Já vám ukážu dvě partie toho zápasu na stejné zahájení. Znovu si musíme uvědomit, že v tom roce 1909 Marshall patřil mezi úplnou světovou elitu, hrál o mistra světa, vyhrál spoustu velkých mezinárodních turnajů, byl to prostě excelentní hráč. Myslím si, že měl 31 let, když se hrál ten zápas, teď přesně nevím, možná si to špatně pamatuju, a to je jedno. No a Capablanca měl 20 let, jak jsme si říkali. Tak pojďme na to, Capablanca měl bílé, Marshall černé, no a F5. To byla určitě dobrá reakce na někoho, kdo zahájení neumí hrát, tady ten Jenišův gambit, kůň C3, kůň F6, Capa zahrál dáma E2. Mimochodem je strašně zajímavé, že on, jak jsme si říkali, nemá nějaké pojmenování zahájení, ale když se podíváte, jak on hrál to zahájení, Capablanca obecně hrál ho vždycky velice, velice zdravě. Tak, on zahrál jezdec D4, tady je teda populárnější vzít na E4, ale to kůň D4 se dá hrát taky. Teďka E bere F5, E7, kůň E4, rošáda. Kůň bere F6, střelec bere F6, samozřejmě bílý musí rychle schovat krále, no a D5. No a tady je celkem kuriozita, že když si pustíte stroj, tak stroj vám tady ukáže nejsilnější tahy buď střelec D3, což se stalo v partii, nebo dáma H5, což se stalo v desáté partii. My se na tu desátou partii pak podíváme. Tak, tady zahrál Capa střelec D3, to je druhá partie toho zápasu, to jsem ještě zapomněl říct, to je důležitá informace, protože ten maršál byl ještě takový, jako mělo to být naopak, měl to být Capablanca, kdo měl být jako vyukaný, ale vidím úplně před očima, jak to Capablanca mrská, jak si věří, jak prostě, protože on hodně, hodně moc hrál taky, jo, ten Capablanca hodně, hodně, byl to obrovský praktik, takže byl určitě rozehraný a ten maršál nemohl chytit to správné tempo z kraje zápasu. Tak, dáma H5, ale jak jsme si říkali, ten Capablanca byl prostě v jiné dimenzi. No a tady měl zahrát černý C4, no ale tady právě viděl, jak potom uvidíme v té desáté partii, že ten bílý má prostě malé vrso E2, Sg4, chce dát toho střelce na G4, aby si kryl toho pěšce na F5, kterého má navíc. A on proto zahrál dáma C7, takový tah, jakože není to špatný tah, může někdy dámou na E5, spojuje věže, jenomže tady je krásný tah C4, to je skvělá idea od Capablanky. No a ještě to není jako tak špatné pro toho černého, jenom tady musel černý najít v této pozici velmi hezký tah B5. A to je krásná idea, tu si zapamatujte, taková brutální, ale velmi silná, protože černý prostě nechce pustit to pole C4 tomu bílému střelci. No a jak se říká, nejlepší obrana je útok. A tady to je takový klasický protiútok. Tak, chválně se pak na to můžete doma podívat na další varianty, nechávám to schválně bez dalšího rozboru. A to jenom z toho důvodu, samozřejmě pokud budete chtít, abyste tu ideu ještě daleko více procítili, protože to je moc, moc hezké a vzorové. Tak, on zahrál D bere C4, jenomže tady je trošku problém, se podívejte, že ten střelec na C4 má obrovskou aktivitu. No a tady zase je to samozřejmě moje představa, ale myslím si, že tady Marshall dlouho přemýšlel, protože jako co s tou pozicí, co teď, jo? No a napadl ho přepad, ještě si musíme znovu uvědomit, že on hraje proti 20-letému klukovi, jako když to řekneme takhle, který je neskušený, který ještě nehrál žádný nějaký super turnaj, jo, jako nebo nějaký velký turnaj, nebo něco velkého prostě, který ještě nehrál nějaký velký západ, tak tady zahrál dáma E5. Objektivně ten tah není dobrý, ale z praktického hlediska není vůbec špatný, protože chce sebrat toho pěšce. No a samozřejmě, vy si ho můžete pokrýt tahem G4, ale zase oslabuje se král. Jo? Je to takové prostě, upřímně, hráli by se teďka bílýma G4? A nebo byste tu zahráli nějaký jináčí tah v této pozici? Na Capablanca tady zahrál samozřejmě G4 s vykřičníkem, vůbec se nebál. A oslabuje si takhle toho krále. Ten tah není vůbec jednoduchý, upřímně. Jo? Je to takové prostě, muselo se do té pozice dostat, protože vidíte sami, že to není tak zrovna jednoduché udělat takový dvojkrok
od toho krále, když tu má dámu a tak dále. No tady zahrál maršál střelec D7 a další skvělý tah, naprosto chladnokrevný A4 s vykřičníkem. Člověk by si myslel, že bílý musí rychle nějak zahrát CD2, jako rychle něco, aby tady třeba nedostal mat, nebo aby ho nějak neohrozil, ale on pěkně profilakticky brání tahu B5. To nejsilnější řešení. No a po takhle. No a teďka právě v této pozici maršál tady trošku spanikařil a udělal tady rozhodující chybu a zahrál střelec E7. Ono to nevypadá jako špatně, protože chce třeba ty střelce potom přesunout a budou tu stát jako velmi nebezpečně, ale uvidíme sami, že ten Kavablanka ho tady teďka úplně zabije. On měl tady zahrát tak G6 s vykřičníkem. To bylo naprosto nutné. A tady vám řeknu, že potom ta u G6 je nejsilnější dáma H6, objektivně. Samozřejmě dá se to vzít, ale tady teďka v této koncovce je strašně silný tah střelec H4, to je zase tah dvouma vykřičníkama. Jo. Proč? Protože on chce i tak trošku ostřelovat toho krále. Jo. Tady pak může být idea střelec H3, může tam převést věž a tak dále. Ta koncovka je extrémně složitá. Já se vám přiznám, že kdybych to viděl, tuto pozici, tak bych řekl, že bílý možná stojí na výhru, nebo prostě má obrovskou výhodu, má dva pěšce víc tento moment. A i kdyby mi ho třeba nějak dobral, toho pěšce třeba plácnu nějak takhle, tak já mezi tím zahraju střelec D2, věž, no nevím, jestli A nebo F, to je otázka. No ale budu mít zdravého, čistého pěšce víc, ještě lepší figury. To se H4 je strašně silný tah, jo. Já si myslím, že by asi šel do té koncovky Capablanca, mimochodem to byla jeho silná braň, právě přechod do koncovky, ale tady je asi ještě silnější podle stroje dáma H6, samozřejmě s tím, že teďka na GBRF 5 je SF4 a to asi není moc dobře pro toho černého. A když zahraje se G7, tak je tu právě mezi tak SF4 na bílý má výhodu, jo. Ale je to zase těžké, je to hodně těžké na počítání, je to moc konkrétní pozice, kde všechno visí a kde záleží na každém tahu. Já se vám přiznám, že já bych určitě po G6 zahrál F bere G6, tutti frutti. Tak, ale on zahrál střelec E7, no a zase naprosto chladnokrevně tady Kapa zahrál střelec D2 s vykřičníkem a nebojí se tahu střelec D6 samozřejmě pro věž A na E1. On zahrál dáma E2, to měla být jakoby pointa, ale věž A na E1, teď to hraje jak stroj, Capablanca. No a tady postřelec E8 si zvolil takovou parádičku, takovou patičku bychom mohli použít fotbalovou terminologii a zahrál F6 s vykřičníkem. Jenom vám řeknu, jakou zajímavost, jestli mě posloucháte, jestli často, tak možná někdy jste slyšeli, že jsem nejrůznější slova nějak přeřekl, nebo jo, to si pamatuju, místo Wolfgang jsem řekl Wolfgang, nebo já nevím, místo Armageddon, no to je jedno. Já vám jenom řeknu jednu takovou zajímavou věc k tomuto. Já když jsem měl 6 let nebo kolik, tak já jsem ještě neuměl mluvit, nebo strašně špatně. A nějak se mi to v té hlavě pomíchalo, že jsem používal hodně slova prostě, jak bych to řekl, prostě po svojem, jo? Že jsem prostě používal třeba místo tank jsem říkal tak a tak dále, no a něco mi zůstalo až do teďka v úvodovkách, že některé slova prostě vím, jako co znamenají a tak dále, ale používám prostě jejich nějakou zkomoleninu, jo? A to je právě ještě doba před už miliardou let, nebo kdy to bylo, mě bylo těch 6 let, nebo 5, nebo kolik. Tak jsem v té době jel někde do hranic na Moravě, kde jsem se učil mluvit, jo, nějaká ta logopedie a tak dále. Jo, měl jsem s tím docela problém. Mimochodem je to teďka celkem sranda, když takhle o tom mluvím a odbočil jsem, že Robert a Petr Šachy vlastně tvoří dvojice, co koktají, jo. Jako jsme takový v tomto exoti, ale aspoň vidíte, že prostě když člověk prostě maká, jak se říká, nebo když prostě svítí, tak ta cesta tam je, no. Tak, takže tady přišlo F6, nádherný tah od toho Capablanky, vidíte sami, nemůže vzít dámu pro mat, že jo, tam je F bere G7, vidí ten střelec na C4, tam vytváří tu matovou síť. No a kdyby tady zahráli věž bere F6, tak přijde věž bere E8 a taky Arios Bambinos. Takže on tady zahrál dáma H6, ale samozřejmě tady se už mohl vzdát, jo, tady se klidně mohl vzdát. Mimochodem, ta dáma bere H6, tady píšu, to je typické pro linii Kapa, Fischer, Karpov, jo, jeli přechod do koncovky, výhra, není co řešit, ať už s kofolou, nebo bez ní.
A důležité je, že Kofola je z Krnova, že jo, z mého rodného města. Tak, takže dáma bere H6, on zahrál G bere H6. Samozřejmě ono, šlo i tu dámu ustoupit, hrát to prostě na mat, jo, ale úplně typické, jo, protože vidíte sami, já už to tady moc ani nekomentuju, bílý má úplně jasně vyhranou pozici. Tady se ještě maršál snažil udělat jako takovou matovou síťku, jo, zahrát nějaké H4, SF3, věž E1, ale to je všechno samozřejmě jenom utopie. Důležitá věc, nebo důležitá, jako proč to ještě hrál, proč to nevzdál, no myslím si, že byl v šoku, byl v takovém prostě ještě že mu nechtěl věřit tomu, že takhle prostě prohrál ještě skoro v miniatuře, jo, takže tady se teda ještě udělalo pár tahů, no a tady už ten maršál se vzdal ve 32. tahu. Ta partie, samozřejmě někdo řekne, no tak jako OK, ale není to úplně jako ono, jo, že on to hrál slabě, ale pojďme se teda podívat na tu 10. partii, kde ty tahy byly úplně stejné a přišlo dáma H5. To je partie, která dělá čest obou hráčům, jako toto je brutální partie. To uvidíte, to si myslím, že kdyby někdo sehrál v dnešní době, tak by si mohl říci, ty vogo, já jsem player, jo. Teďka zahrál maršál, ještě jenom to je taky ukazuje, že maršál byl hodně silný hráč, jo, jenom prostě to se týká té strategie, tak tam ten Capablanca byl prostě v jiné dimenzi. Tak, a teďka maršál tady zahrál fantastický tah D3 s vykřičníkem. Skvělá oběť pěšce, protože narušuje vývin toho bílého. Vidíte sami, tady je problém s tím střelcem a tím pádem i s tou věží. Tak přišlo věž B1 s A6 trošku rychlejším tempu, on si pokryl toho pěšce na D3. Že jo, toho hrát nemůže, to by byla úplná katastrofa, tak střelec D4 přišlo, zahrál B3, tady bylo teda přesnější B4. Ale B3 taky jako logický tah, samozřejmě dáma F6, výborný tah od maršala, protože brání tahu střelec B2, on se musí dovyvinout, takže střelec A3. No a teďka zahrál naprosto logicky věž E7, ale tady bylo krásné řešení, neuvěřitelné, jo, dáma H6. Zase to je tah takový, jako že ty vogu, jako to si dělá srandu, ne, co to je, jako dáma H6. Jo, jenomže problém je ten, pro toho bílého, když ty dámy vymění, tak prostě nepokryje to pěšce D3. A černému až tolik nevadí, že tady bude mít takového dvojpěšce na H-sloupci, protože se bere na D3, bude tam mít lavinu, pak na tom dámském křídle a bude mít aktivitu. Tady teda mimochodem je asi nejlépe tou dámou ustoupit, ale zase si vezme pěšce na D2. Toto je famózní tah, no, že to maršál nezahrál a neviděl. Možná ho viděl, ale on to chtěl hrát jako na útok. Zahrál věž E7, ale tady Capablanca už výborně zahrál B4. A teďka to začíná ten Capablanca hrát jak stroj. Když si pustíte Stockfish, bude dělat stejné tahy nebo bude navrhovat ty hlavní linie. A teďka zahrál taky tah, prostě, který by mě upřímně ani nenapadl. Jako zkuste teďka fáně si zastavit to video a najít tah bílého a můžete přemýšlet o tahu, který by vás nenapadl. Jo? To je taková jenom taková stopa. Jo? No, zahrál teďka tah dáma D1. Jo? To je opravdu vynikající tah, jo? Dáma D1. Jenom ať vidíte, jaký to byl genius proti dáma D1. Jo? Proč zahrál dáma D1? Nejlepší odpověď na to je, já nevím, prostě, proč to ale ne, já to trošku vím, teda doufám, že to vím. Jo? Proč to zahrál? Samozřejmě s pomocí toho borce Stockfisher 12. Víte se, kdyby zahrál D bere C4, D bere C4, tak tady je trošku problém, že je tu možnost střelec B7 a ta dlouhá diagonála může být problém. Jo? Tady samozřejmě on bílý musí věž B1 a musí tomu zabránit, ale po H6 to je takové, bílý má dva pěšce víc, ale černý tu má iniciativu určitě a ten maršál byl geniální taktik, takže Achtung. Dáma D1 hraje proto, protože ta dáma na F3 nestojí prostě dobře, je pod úderem věží. No, jedna věž, jo, ale i ta druhá věž na tom E8 tam může prudit. Tak on tu dámu právě převádí na A4. A ta dáma na A4 se podívejte, bude stát velice, velice dobře. Jo? Bude tady napadat toho střelce a tady tu, ale kuž. Buď mám tak blbé ruce už, anebo. Ne, to bude počítat, to přece nemůžu dělat takhle ty šipky, kdy to není možný. No, dvěde se, chápete, co chci tady znázornit? Jo, já chci znázornit, no to nejde, no. Chci znázornit, že bude viset střelec za věž. Nebojte se, já nejsem opilý, jsem naprosto střízlivý, ale prostě nějak mi blbne asi počítač. Tak, OK, takže on zahrál G6 v této pozici.
No a Kappa tady zahrál DBDC ještě, který je nutno říci, že přesnější bylo dáma A4, takovou jako primitivní myšlenkou, že kdyby černý zahrál střelec C8, tak je tu pěkný motiv střelec D6, no, protože visí ta dáma a visí potom ta věž. Fál, nepodaří se mi teďka ta šipka? Nepodaří, tak já fakt nevím. To udělám, no ale zelená šipka jde. A jde i žlutá šipka? Tak jde, ale červená nejde. Aha, tak to potom, a tak jde najednou. Zajímavé, zajímavé, no. Tak, OK, takže on zahrál DBDC4, DBDC4, věž E1. Samozřejmě jasný tah. No a zdá se tady, že po dáma bere E1, dáma bere, věž bere, věž bere. H5, bílý stojí na výhru. Stojí na výhru, skutečně stojí. Ale tady Kappa udělal chybu a zahrál věž E6. Hned uvidíme, co on přehlídl. On měl zahrát takhle, ale ta koncovka není zase jako úplně jednoduše vyhraná. Jo? No, musí ten bílý počítat. No a tady měl zahrát střelec H3 s tím, že po Gbere F5 přijde věž E6. Tím střelce musí ustoupit. Napadne druhého střelce, dá si šach. Napadne dalšího střelce a zahraje věž E7. Tak já vím, že toto je těžké, jo? Ale idea byla prostě tu věžku dostat sem, protože na věž bere E7 přichází mezi šach. A toto samozřejmě bílý vyhraje, protože má dva pěšce víc. A on zahrál mechanicky věž E6, to vypadá taky jako úplně vyhrané, jenomže on tady přehlídl teďka. Jo, musí věž bere A6. On totiž po věž bere G6 se bere na F5 a nepokryje bod F2. Vidíte to, takže proto on tady zahrál věž bere A6, no a zdá se, že je hotovo, že je konec, protože pokud zahraje věž bere F5, OK, tak já dám šach, vezmu a ještě visí ten střelec. To znamená, vy to nemůžete vzít věží na F2, jo, a mám dva pěšce víc, prostě konec. No a samozřejmě, kdyby tady zahrál G bere F5, tak je věž C6, no a dobere toho pěšce na C4, lehce vyhraje, má dva pěšce víc. Jenomže tady přišel krásný tah v této pozici, určitě to vidíte. Střelec B6, on prostě přehlíd, jo. No a teďka přichází drama, přišlo F6, to je vynikající tah od toho Capablanky. Maršal zahrál výborně věž D7, ne věž bere F6 pro SC5. Přišlo SB4 s vykřičníkem a teď zase krásný převod věže věž D5, jako hrají to oba prostě, jako kdyby to hráli se strojem. Tak střelec C3, tady ale nutno říct, že teďka Capablanca zase něco přehlídl, uvidíte sami, ale zase těžkou ideu. Měl zahrát král F1. On zahrál SC3 a teďka taky jediná šance, jak ještě hrát na výhru, bylo král F1, ono už ta pozice podle mě není vyhraná, ale ještě by se mohlo hrát prostě po král F1. On zahrál H3, když jsem si pustil stroj, tak kraje mi ukazoval, že po H3 bílý vyhraje, ale ta pozice není snadná. Přišlo střelec bere F2, a ne věž bere F2, jo, tam je věž bere B6 a visí ta věžka. Takže musí SF2, král G2, já tady jsem nechal otazník, ta nemá být otazník, jo, jednokam, idea je stejná, střelec B6, H bere G4 a věž F2 šach, jo, kdyby ten král byl na H2, je to prostě jedno, jo. A když vyšel král G1, tak prostě si dá od šach, jo, zahraje věž bere F6, jo, s šachem a na věž bere B6 to doberu věží zpátky. Jo, já vám to jenom ukážu, jo, prostě kdyby šel sem, tak je věž bere F6 a kdy už toho střelce. A tady se zdá, že stojí na výhru, jenomže tady je zase neuvěřitelné G5. A ty vykřičníky, já tady mám dva vykřičníky, nejsou za to, že to je jako jasný tah, jo, ale za celou tu originální pozici a neuvěřitelnou obranu, jo, toho maršala, opravdu smekám. Pozor, tady už musí dávat bacha bílý, protože kdyby teďka bílý zahrál mechanicky věž A4, tak přijde tak. Na SG1. Maršal hrál hrát na mat, vidíte, že i v koncovce, jo, tady je věž H2, mat, on tomu nezabrání, prostě konec, šmitec, arios, bambinos. Takže on zahrál s A5, no a tady nakonec teda ta partie skončila remízou, jo. Jenom rychle ukážu, jo, tady. Takže viděli jste sami, že ta 10. partie byla opravdu špičková. To byla partie, já když jsem si na ní díval pořádněji, tak jsem si říkal, wow, protože tam bylo několik fakt těžkých momentů, velice těžkých, a kdyby se to někomu ukázali z pohledu jako dnešní doby, teďka někomu, a řekli, fajn, kdo to hrál,
tak by vám určitě řekl, že to museli hrát nějací opravdu velmi silní hráči, třeba já nevím, Carlsen, Caruana, nebo já nevím, prostě úplně, protože těch chyb je tam minimum a ta partie je opravdu velice napínavá až do konce. A tam tu chybu, co udělal Capablanca, no viděli jste sami, to se lehko se dá udělat. On neměl určitě časovou tíseň, ale on, Capablanca, jak jsme si říkali, to byla jeho slabinka, že hrál příliš rychle. Mimochodem stejnou slabinu měl i mladý Karpov. Mladý Karpov hrál taky velice rychle, no a když si přečtete, jak hrál ten zápas v Baggiu v roce 1978 s Korčním, tak tam dělal některé chyby právě proto, že byl příliš rychlý, že hrál příliš rychle a to byla mimochodem i trošku slabina, i když ono to otázka, jestli to je slabina, jo? Víte sami, jak je to nepříjemné, když na vás někdo hraje rychle a navíc ještě, když hraje dobře, jo? To je potom prostě, jak bych to řekl, je to rána na psychiku a není to vůbec jednoduché hrát. Tak, takže to byla taková malá ukázka, taková ochutnávka velkého Capablanky a samozřejmě Marshalla, to smekám, protože oba ti hráči byli naprosto fenomenální, ale samozřejmě ten Capablanca šel potom ještě dál a dál. Já děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.